povídej, prostě neodmaturujem. Holky, ticho, já si čtu. A co čteš tentokrát? Atlas antického umění. Podívej. Proboha, kdo si to vzala? Ukaz, páni, pěkný poši. Učila se přítel v knihovně, že byste neslyšeli tu novinu. Ne, jakou, povídej. Víte, kdo u nás tento týden má soustředění? Fotbalisti? Ne, ti ne. A co s fotbalistama? Ty jsi tam zapomněl. Jak ti jeden minulý rok, jeden z nich vyznával lásku, takže tvou hlavu srovnával s míčem. To mi ani nepřipomínej. Tak kdo tu má teda soustředění? Hasiči z Příchovy. Cože? To měla srandu. Chceš jako říct, že tu jsou ti pěkní chlapci s hezkou uniformou na ten Jo? Přece ti. No jestli vypadají všichni hasiči, jako tamhle, ten. Tak to pojďte. Mám na vás takovou malinkatou otázečku. A jaká otázečka by to jako měla být? Kde to najdu vodu? To se ptáte vy nás, nejste snad hasič vy? Jsem a jak dobrý hasič, ale mám tu prý vidně nějaká šance, které si tu vodu mohou vzít. To já měští, to musíte tudy. Děkuji krásné slečně a doufám, že se nevidíme naposledy. Hoši, jdeme! Takový krasen, co jsme to ještě neměli. Co děláte? Co asi, učí se nejdřív ty knížky. Nevidím. No, my se učíme, máme toho hrozně moc, no. No, tak to je škoda. Počkej, proč je to jako škoda? No, my se zrovna chtěli zeptat, jestli se nepůjdete podívat, jak trénuje. To my půjdeme rádi, že jo, holky? Já teď tady musím číst něco hasičích, tak se mi to bude hodit. Cože? Ty tu knížku musíš číst? Jo, když si mě něco zajímá, tak to musím číst. Tak dejte, jestli se ty nějaký výsledky, tak to musí trénovat. Nepředvídě, bez ústání. Bože. Každodenní trénink. Je to prostě dřina. Ale řekl bych, že jsme fakt dobří. Máme několik medailí, několik diplomů a těch pohárů. Páni,
No, no, tak my budeme muset jít. To je na tom papíře písná na vše. A proč? Pro boha, nebuď napadla. Přece asi, abychom si mohli zavolat, až kluci odjedou, ne? Dej to sem. Aha, jasně. Tak se mějte pěkně. Rádi jsme vás poznali. Ahoj. Škoda jen, že jste hasičky. To bychom potom mohli hasit společně. Tak a vlastně máte od nás něco na pomoc. A k čemu nám to jako bude? A kvár pro rybičky. Ano, na zárek holky, kam jedete? Já bych vás třeba někam odvezl. Já si myslím, že mi to zvládne pěšky. Ono to bude jistější. Ale proč? Na mě a na moji mašinu je velký spolek. Myslím, že bych se měl přihlásit do nějakých závodů. Dva roky jezdím bez nehod. A po závod. Na mě pohůří. A motor má být právní pod. A svět myšlí pod kolem. Přiškují mezi tím hory. Přijítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak před těmi dovolí. Tak já pádí, pádí, cestou, necestou. Pěrvej vidí, prvně před cestou. Však jak říká, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Ale ty hasiči, to je třída, co? To teda, ty Bugino, který se vlastně líbil tobě. Aspoň, že na ně máme ty čísla. To bude zase nuda. Neboj, nebude. Jak to, že nebude? Neříkej, že máš zase nějakou novinku. To si pěžím. Přichodčí hasiči sice odjedou, ale zase přijedou olešňáci. Sice ale musím říct, že taky ujdou.